Se posluchovci. Jinak bych vás chtěl všechny požádat, abyste i dneska byli bezpeční, že jste jezdili opatrně, abyste koukali pod nohu, vím, že třeba na rychlodrázu jsou některé kanály trošku propadlí, tak abyste vám do toho nejela brusle. Jinak vždy se držte v tom jízdním pruhu, který je pro nás určen, nevýjíždějte ke krajům a taky nenajíždějte na doprovodná auta. Závěrečný sprint, jdeme na to!